Zdravíme vás u 8. festivalové minuty. Tentokrát jsme se šli pobavit do městské knihovny na speciální setkání s chemikem a showmanem Michaelem Lonsborough. Nesklamali jsme se. Velkolepé představení plné ohňů a efektních výbuchů nás pořádně nadzvedlo ze židlí. Kromě toho jsme ale například zjistili, jak silné mohou být elektromagnetické síly, jak moc vzrušené mohou být elektrony při fluorescenci, nebo jak funguje taková fotosyntéza. Po vystoupení Michaela jsme ale už spěchali do skanzenu Solovajovy lomy. Tam na nás totiž čekali badatelé z Ústavu teoretické a aplikované mechaniky, kteří se nám pochlubili se svou unikátní pecí pro tradiční výrobu vápna. V peci se topí dřevem a na jedno pálení, které trvá lehce přes 30 hodin, se do ní vejde zhruba tuna vápence. A jaká je odměna za mnohdy těžkou ruční práci? Například speciální vápená kaše, která se perfektně hodí pro opravy historických památek. Zítra vyrazíme na zábavnou přednášku s názvem Až se ucho utrhne. Projdeme se ale také po Václavském náměstí, a to přímo s odborníkem z Ústavu dějin umění. Nepřidáte se?